Takže začneme, když nejsme v plném počtu, takže vás tady ještě jednou oficiálně vítám. Dnešní přednášku svěřím do rukou vlastně tady Natálie, to je studentka katedry vysokých studií v Praze, taky čínskou medicínu na jiné škole vlastně než já, takže využijete příležitosti, že se s vámi podělí o téma emoce a duševní zdraví z pohledu čínské medicíny. Potom nás bude čekat ještě 31. května poslední závěrečná přednáška z tohoto cyklu. Bude to studium a výuka čínské medicíny v Číně očima české studentky. To znamená, přijde sem studentka nebo dívka z Českých Budějovic v podstatě, která studovala čínskou medicínu na Nantingu v Číně a vyzkoušela si to vlastně, jak to probíhá přímo z druhé výuka čínské medicíny s přímo s čínskými studenty pod vedením čínských lektorů, takže předpokládám, že se s náma podělí různé fotky, videa nějakým způsobem vypráví, jaký tam byl nastavený režim, co všechno museli vlastně prozkoumat, probárat. A podobně už se s ní o tom poměrně bavil krátce, takže to bude určitě zajímavé a vidět, jakým tempem obrovským a náročným vlastně se bere ta škola vlastně na tom prvním monogramu. Já se jmenuji Zdeněk Malka, mám tady se kolegy Honzíka, Luboše a tady Natálii Kubičinovou. A vlastně ještě než Natálii předám slovo, tak jenom zrekapituluji, že minule, když jste tady byli, tak jsme měli vlastně úvod do pěti hybatelů, respektive někdo to překládá jako elementu nebo prvku, a tam jsme si už vysvětlili, proč a jak to říká hybatele. A Natálie naváže tím způsobem na tady tu teorii těch pěti hybatelů, protože jsme tam narazili takzvaně pět duší všem, kde jsme se bavili, nevím, jestli si vzpomínáte, nebo máte někdo zápisky, jestli mě někdo dokáže vyjmenovat těch pět duší, to už asi by bylo moc náročné. Ano, Fun Shen Yi Zhi Ho. Takže zahájíme to oficiálně, doufám, že si to užijete a přeju vám pěkný poslech. Děkuju. Takže dobrý den, ještě jednou, já jsem Natálie Kubičinová, ráda vás tady všichni vidím. Takže asi nebudu to dál prodlužovat, zkrátka začneme dnešní přednášku, která má název Emoce a duševní zdraví, perspektiva čínské medicíny. Takže já bych nejdříve ráda uvedla osnovu přednášky, rozdělila jsem ji na takové dvě části, teorii a praxi. Ta teorie se bude zabývat nejdříve pěti prvky, dále emocemi versus čin, vysvětlíme si, jaký je rozdíl mezi tady těma dvěma pojmy a bude následovat něco o těch pěti duších. Tam jmenovitě jsou vyjmenované Shen, Kun, Ho, Yi a Zhi. Dále ještě navážeme, to bude poslední část té teorie, na sedm emocí, které vlastně s těmi všemi souvisí. A praxe se bude skládat ze tří části. Ráda bych s váma procvičila šest léčebných zvuků, což je svým způsobem forma qigongu, která využívá právě zvuky k harmonizaci orgánů a vlastně harmonizaci nebo té emoční očistě. Dále akupunkturu. Tam jsem si vybrala, myslím, šest akupunkturních bodů, které si myslím, že jsou fajn právě v tom emočním balancu. A poslední část budou čínské bylinky a tam uvedu nějaké jako fakt tři jednoduché, nečekujte nic zásadního, ale tři jednoduché sklidňující čaje, které si můžete připravit doma. Jsou to dostupné suroviny, které koupíte třeba v nějaké zdravé výživě nebo na nějakém webu, které prodávají produkty čínské medicíny. Takže první kapitola, teda pět prvků. Nejdřív začneme teda touhle tabulku. Ta tabulka sama o sobě je mnohem rozsáhlejší a vlastně zahrnuje veškeré, jak bych řekla, prvky samozřejmě a k tomu jim náležející aspekty. Já jsem vybrala ty, které si myslím, že pro tuhle přednášku budou pro nás nejzásadnější, nejúžitečnější, což je nejdříve pohyb, duše samozřejmě, potom plný orgán příslušný a prázdný orgán, káně a zvuk. Chci se jenom zeptat, ty jsi vysvětloval, co znamená
orgán, prázdný orgán? Jsme tady moc nerozebírali, takže do toho jsme se nepustili. Já můžeš to ještě věci. Jo, já jenom se ptám, abych se neopakoval zbytečně, ale jenom proč se vlastně orgán sám říká plné orgány, je to proto, že oni svým způsobem jsou už plné a dále se naplňovat nemůžou. Takže jsou to vlastně všechny orgány, co tady vidíte, v tom řádku, ledviny, játra, srdce, slzina, plíce. A například, když si vybavíte takové srdce, tak ono neustále potřebuje pumpovat nějakou krev. Tak krev vlastně sice odchází z toho srdce, ale zároveň přichází. No a proti tomu stojí, tedy, a jsou to tedy jiné orgány. A proti tomu stojí prázdné orgány, tedy orgány fu. Ty jsou následující, močový měchýř, žlučník, tenké střevo, žaludek a prosté střevo. A ty jsou zase charakteristické tím, že se dokážou naplňovat a vyprázdňovat periodicky. Takže to všichni známe. Močový měchýř, musíme si dojít na toaletu, nebo žaludek, taky přijímáme potravu, následně ji zpracuje a ona odejde. Myslím, že tady z té tabulky je to všechno. Teď jenom si můžeme uvést tady ten krátký citát z Hlavky Nejtingu, Kámenu žlutého císaře. Nebo má 4 roční období a 5 prvků, které rostou a sbírají, vytvářejí chlad, horko, sucho, vlhko a vítr. Člověk má 5 skladišť, které přeměňují 5 uči a vytvářejí radost, hněv, smutek, obavy a strach. Tady tenhle citát nám tak jakoby zapadne do kontextu později, ale už z toho můžete vytušit, že čínská medicína se... Ano, určitě. Můžete si to vyfotit. Jo, pořádku. Že to zapadne... Ne, pořádku. Ono to zapadne tak nějak do kontextu později, ale můžete si vybavit, že asi čínská medicína s emocema pracuje jako s něčím, co je naprosto člověku přirozené. Je to něco jako změna roční období. Že většinou právě v dnešní době je takový ten trend zbavovat se emocí a nechtít cítit určité emoce. Takové to jako jak být co nejšťastnější, jak nemít strach nebo jak nemít smutek. Jenže tak se na to čínská medicína vlastně ve skutečnosti nedívá. Tady je dále jiné zobrazení, nejdříve tabulka, a tohle je spíš takové to klasičtější, ten pentagram, který už určitě všichni znáte. Dala jsem ho tady jenom vyloženě pro opakování a vypíchla jsem tam teda některé náležitosti, které se nám budou hodit. Jak vidíte, srdce, k tomu náleží radost, případně šok a radost a šok, teda radost, pardon, uvolňuje či dále slezina, ta má vlastně starost přemítání a přílišné přemítání či zauzuje. Následují plíce, které jsou spojovány se smutkem, po případě sklíčeností a smutek a sklíčenost mají za následek úbytek či. Další jsou ledviny. Ty jsou oslabovány strachem a během strachu nám či klesá. A poslední, té pětici, jsou játra a ty jsou zase oslabovány s vztekem, kdy, jak jistě víte, během, když se naštveme, tak nám či vstoupá nahoru. Všechno ještě budeme samozřejmě probírat dál, já jsem to tak nějak chtěla nastínit a chtěla bych uvést nějaký příklad nějakého toho vztahu. Třeba typický příklad jsou právě játra a slezina. Takže například, když víme, že když si představíme horu, která je posytá stromy, a když je tam těch stromů hodně, tak co se stane? Logicky všechny ty stromy seberou zemině, té země tu výživu. Takže tím pádem ta země vyprahne a už není schopna dále rodit další rostliny. Takže to je vlastně převaha těch jater nad slezinou. A naopak, když země nemá dostatek těch stromů, tak není zpevňována, tím pádem ten kořenový systém nedovede zemi udržovat a ona vlastně zeroduje na chybě. Ještě, jo, mám tady ještě nějaké příklady z dětmi třeba, abychom si to zase uvedli ještě na těch emocích. Například vztah srdce a plic. Víme, že děti rádi, že si rádi hrají
a dělají šílenosti a občas tu svoji zábavu vyženou až do extrému, kdy se jí u nás říká, po smíchu přichází pláč. No a to je vlastně vyjádřeno tady tím vztahem. Přemíra radosti vlastně vyústí ten smutek. Další kapitolka, tady si porovnáme teda emoce a čin. Takže nejdřív bych ráda vysvětlila tady tenhle znak, to je vlastně znak to čin. A ten se vlastně skládá z dvou prvků. První je srdce a druhý je vlastně zelená. Ale značí to i něco, co raší, co klíčí, něco, nějaký nový život. Takže si můžeme tady tohle dát dohromady a udělat si z toho nějaký obrázek, že čin je něco, co vlastně pochází ze srdce, jo? Takže vlastně Číňani se dívají na emoce jako na něco, co vlastně raší ze srdce. Emoce, abychom si teda vysvětlili, jaký je mezi tím rozdíl. My používáme na západě emoce, to pochází z latinského slova emovere, což znamená nějaký pohyb. Takže my se naopak na emoce díváme jako na něco, na čím vůbec nemáme žádnou kontrolu a nějak to s náma clouvá. Což je jakoby protiklad tomu, co vlastně vnímají Číňané. Ti zase vnímají emoce jako nějaký přirozený projev našeho bytí. A kdy mohou emoce vlastně způsobit nemoc? Tak za následujících okolností. Buď to trvají dlouhodobu, nějak po dobu měsíců nebo roku, a nebo přijdou s výraznou intenzitou, například nějaký šok, třeba způsobený autonehodou nebo nějakým přepadením, cokoliv vás napadne. A jo, jasně. S tím pak souvisí i to, jak vlastně reagujeme na určité situace. Za to vlastně zodpovídá náš Češen, což si vysvětlíme dál, co znamená Češen, ale můžete si vyjistit, že to souvisí právě s tou duší Šen, s tou naší myslí, s tím císařem, to jste určitě právě se Zdeňkem rady, takže asi tušíte. Takhle se na emoce vlastně dívali v historii tady pánové Konfucius a Lao Tzu. Vnímali emoce, jako nejdůležitější vnímali radost, vztek, zármutek, strach, lásku, nenávist, touhu, obavy a smutek. A v dnešní době se na to spíš díváme takto. Jedná se vlastně o emoce, které korespondují vlastně s pěti prvky. A k tomu jsou přidány ještě dvě navíc. Tedy radost, vztek, smutek, strach, přemítání, šok a skrýčenost. A ještě bych ráda dodala k těm čin, že vlastně z historického hlediska se rovněž dívali na význam toho znaku, vlastně na tu podstatu toho čin, jako na něco, na nějaké jako vnitřní nastavení člověka, na něco, co je mu přirozené svým způsobem. A ten Češen, jak na to reagujeme, záleží, my si můžeme jakoby za každé situaci vybrat, jak reagujeme na tu určitou situaci, co ona z nás vyvolá. Můžu uvést dva příklady, třeba soused na zahradě mu vyhrává rádio. A my si můžeme vybrat, jestli na to budeme reagovat tak, že nás to nějakým způsobem oblaží, anebo jestli nás to naštve. Jo, někteří lidé jsou třeba v pohodě, řeknou si, jo, tak fajn hudba, tak já si to poslechnu rád se sousedem. A někteří zase se vydrží a do sousedovi vyhubovat. Nebo například někdo si myslí, že já nevím, třeba, že Porsche je super auto. Jo, ale asi si to nemyslí všichni lidé na světě. Je to vyloženě stav toho určitého člověka, takže pokaždé, když vidí to Porsche někde na ulici, tak si tam vlastně to mě vyvolá nějakou emoci, vyvolá to v něm nějakou přirozenou touhu, takže tam vznikne nějaké energetické přemostění.
mezi tím člověkem a tím Porschem. Pokaždé, co ho uvidí, tak vlastně to v něm vyvolat to. A takhle to můžete mít aplikované na další věci samozřejmě, je to jenom příklad. Teď bych se ráda přesunula teda k těm pěti duším. Zase citátek. Srdce je sídlem mysli, plíce jsou sídlem těla své duše, játra jsou sídlem eterické duše, slezina je sídlem intelektu, ale žíly jsou sídlem vůle. Tak to, tady máte v tomhle jednom citátu vlastně shrnuto, jak to s těma dušema je. Každý, mám to tady vlastně přepsáno svými slovy, každý jinový orgán je sídlem jedné z duší a ty dohromady vytváří vlastně živý stránku naší osoby. Takže šen můžeme přiložit jako mysl, duch nebo císař. Budu tak nějak různě zaměňovat tady tyhle tři pojmy, tak abyste tušili, že mluvím o té jedné stejné věci. Chun je eterická duše, cho tělesná duše, i je intelekt a či vůle. Takže první, tady je ten náš císař, duch nebo mysl. Jedná se vlastně o duši, která sídlí v našem srdci. Zase malý citátek, srdce je vládce a řídí mysl. A vlastně, jakožto císař, když si představíme organismus, srdce je vlastně císařem toho našeho malého království, tak je vlastně císař ovlivňován veškerými emocemi, co nás vlastně postihnou. A šen můžeme vykládat třemi způsoby. Buď to jako mysl, je to jakési naše aktivní myšlení, vědomí nebo vlastní identita. Potom také jako spirituálno, tam je vlastně zahrnuto všech těch pět duší. Šen tedy slouží i jako pojem, který označuje právě celou tady tuhle rodinu těch duší. A jako třetí je vzezření nebo nějaký šmrnc. To vlastně pozorujeme na vzhledu toho člověka, jak lesklé má oči, nebo jak kvalitní, zdravou pleť má, jaké má vlasy. Tohle hodně i vypovídá právě o tom vnitřním nastavení, co ten člověk má. No a ráda bych vysvětlila zase další znak. Tady zase má dva komponenty. První znázorně vlastně nějaké spojení vlastně s tím nebem, jakož tady ty dvě horizontální čáry znázorňují právě to nebe a tady ty tři zavěšené to, co na tom nebi visí, tedy hvězdy, slunce a měsíc. A tady ten druhý znak, tak ten zase značí něco, co se jakoby natahuje nebo rozpíná. Takže si to můžeme vyložit jako něco z toho univerza, co vlastně jako kdyby se rozpíná a zprostředkovává ten náš vztah s tím okolím. Tak dále, kořenem naší mysli je esence tím. Nevím, jestli jste se bavili o esenci. Která je tvořena prenatální a postnatální složkou a tato esence je uchovávána v ledvinách. No a potom ještě má na mysl vliv pro krev. No teď bych ráda vysvětlila jenom tak ve zkratce, teda co je ta prenatální složka postnatální, abychom si to připomněli. Ta prenatální složka té esence ta je vlastně to, co získáváme od rodičů. V dnešním pojetí bychom mohli hovořit asi o něčem, co čemuž se říká genetika, ale asi bych to takhle úplně nějak jako neškatulkovala. Ale už takhle z toho můžeme vytušit, že hodně závisí na tom, v jakém stavu vlastně byli naši rodiče během toho počítí. Některé děti jsou odmala třeba už výrazně oslabené než ty druhé, jsou často nemocné, jiné jsou zase silné, zdravé, takže tohle je prenatální složka. Taky záleží, co jsem se někde dočetla, na nějakých okolnostech toho početí, že by třeba neměl docházet početí během bouřky a tady takové věci, ale nevím úplně, jaké to má opodstatnění.
No a ta postnatální složka, tak to je věc, kterou už víceméně můžeme ovlivňovat sami a jedná se vlastně o kvalitu naší životosprávy, jak kvalitně a jak dobře spíme, nebo jak se stravujeme, jakýma myšlenkama se zahlcujeme, jo? Jakoby souvisí to všechno se vším. A na té tvorbě té poznatelné složky se podílí hlavně slezina, žaludek a plíce. A funguje to zhruba tak, že vlastně my přijmeme nějakou potravu, slezina a žaludek ji zpracují a vlastně rozešlou ji dál do těla a k tomu se přimíchá, k tomu se říká teda nějak jako jídelníčí, nevím, jak to mám lépe přiložit. A potom se k tomu ještě přimíchá či, která vlastně pochází z plic, ta, kterou vlastně vdechujeme zvenčí. A tady ta směsice tak nějak koluje v těle a vyživuje nás. Takže pokud je esence silná a hojná, tak je naše mysl šťastná, vyrovnaná a vědomá. Naopak je naše mysl rozrušená a emočně zahlcená, dochází k úbytku a následně zhoršení kvality esence. Samozřejmě tento stav, kdy je mysl rozrušená, může způsobit nějaký dlouhodobý emoční stres, který následně narušuje to trávení, vlastně kvalitu spánku, demotivuje nás třeba od nějakého pravidelného pohybu a tím pádem začne jakoby strádat ta či, ta esence a mysl není tak dostatečně vyživená. Dále tady máme ještě esence základem těla a kořenem mysli. A jestliže je esence silná, či zkvétá, jestliže či zkvétá mysli celistva. Zase takové potvrzení toho, co tady říkám, že už se to psalo v těch knihách. A mluvila jsem ještě o tom, že je důležitá krev. Takže pokud má člověk zase dostatek krve, tak je emočně a psychicky vyrovnaný a má dobrou paměť a dobře spí. A dala jsem tady ten pár, abych jenom zdůraznila právě ty dvě polarity, ten yang a yin, nebo yin a yang, kdy vlastně doménou mužů je, či mají více energie, aby byli schopni zastat více fyzické práce, řekněme, a ženy mají zase více krve, to je doménou žen. A to v praxi se třeba dá jakoby demonstrovat na tom, že ženy si často hodně dobře pamatují, protože krev souvisí i s pamětí, vlastně krev je naše paměť, to, co nám koluje v těle. No a žena se zapamatuje každou maličkost, že my to známe. Proč mi před týden řekl tohle, proč si to neudělal jiné, takže tohle vysvětlení. A ještě je zajímavé říct, že během dynastie Ming někteří lékaři, jako například Ishidze nebo Vatine, tak ti měli už i na to šera, vlastně na tu mysl, jiný pohled. Oni tvrdili nebo domnívali se, že ve skutečnosti nesídlí v srdci, ale spíše v mozku. Takže už měli na to jiný pohled. Tady se dostáváme k tomu Joshenovi, jestli si to pamatujete, jsem to tam někdo zmiňovala. Tady si vysvětlíme takovou jakoby posloupnost, jak to vlastně funguje. Snažen je vlastně nějaké univerzum, je to něco možná jako to Tao, jo, nebo něco, co už se z toho Tao spíše oddělilo a je to spojováno s lidmi, jo, takže nějaké univerzum, ze kterého dále se právě odděluje ten Yanshen. Yanshen je vlastně původní Shen, tak se říct. To je znamená původní nebo... A ten Yanshen vlastně to je vlastně to, co my z toho univerza získáváme. A je to jakési původní nastavení, které mají hlavně děti. Když si vybavíte dítě, tak všichni jsou tam tak jako přirozeně přitahování. Oni mají něco v těch očích, něco, co vás tak jako pohltí a vezme. Takže to je vlastně ten Yanshen, to je taková ta mysl bez ega, kdy ještě vlastně nejsme ničím naprogramování a jsme taky jako otevření tomu světu bezprostřední. Takže to je vlastně Yanshen. Jo, taková ta tabula rasa. No,
a postupem času se dopracujeme vlastně ke stavu, kterému se říká duše. To je vlastně už ta naprogramovaná mysl, to je už to vyvinuté ego. To, co nás naučili ve škole, to, co nás naučila společnost. A vlastně práci těch taoistů, nebo to, o co se vlastně pokouší, je dostat se zpátky vlastně k tomu většinou. Jo, to vnitřní práci na sobě, aby vlastně se zbavili tady těch nějakých programů, té zátěže. A právě proto jsem mi říkala, že to, jak reagujeme na ty situace, souvisí právě s tím češenem. Protože to je právě to, jak jsme se během toho života naprogramovali. Proč zrovna na rádio reagujeme tak, že nás naštve. Viděli jsme třeba tatínka, že se takhle naštval, nebo dědečka, nebo z nějakého jiného důvodu. Těžko říct, já to nějak jako nesoudím, ale jenom, abyste viděli ten mechanismus a nějak si to uměli sami na sebe nebo na své okolí aplikovat. Jo, ještě mě napadá, no, je to takové ty vzorce, nebo takové to buď poslušná holka, nebo buď si nebrečí, abyste si to předměnili. Takhle, tady bych ráda nejdřív vysvětlila ten spodní znak. To je vlastně znak, který je tradiční teda. A je to vlastně znak toho Džišema, který už sám o sobě něco vypovídá. Že se podíváte stále z kvůli příkladu. První je slovo. Tady je tam tady uprostřed je zvuk nebo křik. A tady na konci je halo partner nebo nějaké kopí. Takže když si to tak dohromady spojíte, tak co to asi o tom Džišenovi vypovídá? Asi je to něco hlučného, ukřičeného, bojovného. Takže asi všichni známe takový ten vnitřní zmatený dialog nebo nějakou jako rozpor myšlenek. Takže Číňani už si o tom asi taky mysleli své a věděli. Já uvažuji, možná se tady k tomuhle spíš vrátím až později, protože potřebuji, aby tam byly vysvětlené ještě ty duše. Takže přeskočíme. Tak. Další je duše kun, neboli éterická duše. A ta je duší éter. A vstupuje do těla krátce po narození a po smrti odchází zpět do nebe. Mám to tam uvozovka, jakož nebetchien, vlastně se nedá úplně přeložit jako něco, jak my jsme vlastně zatížení tady tím, řekněme, křesťanským konceptem nebe, tak není to úplně to stejné, spíše to vnímejme nějakou říši jednomotných energií. A symbolizuje jakou planetu, náš stín, či nějakou temnou část naší psyché, nějaké to nevědomí. Na to vlastně odkazuje i ten celý znak. Tato přednáška bude hodně těch znací, já se omlouvám, jestli to je moc. Ale každopádně zase si je rozdělen na dvě části. Ta první se přikládá jako mrak a tady symbolizuje něco, co má vzestupnou povahu, něco, co jde jakoby směrem nahoru. Což koreluje vlastně s tou Yangovou polaritou čtenče. A ta druhá část je překladu duch. Takže to symbolizuje zase něco, nebo nám dává ten pocit něčeho temného, což zase vidíme tady temná část našich stínů, nějaké to nevědomí. A jedná se vlastně o část naší duše společně kho, společně s kho, což bude následující, to si probereme ještě všechno, která vlastně se vrací buď to do nebe, nebo do země, tím pádem jsou nám propůjčené pro život. Vlastně když vchází do toho těla, tak oni jsou už svým způsobem pro ně vyvinuté. My už jakoby, tyto dvě duše nedovedeme dále kultivovat. A tradičně ještě bylo v Číně zvykem, že dítěti se dávalo jméno až po narození. A to vlastně taky souvisí právě s tou vírou duši kun, protože tady ten akt nebo ten obřad měl na starost otec a vlastně tomu dítěti se to jméno udělovalo vlastně právě v tu dobu, kdy se věřilo, že ten kun vstupuje do těla. A tu dobu vlastně bylo tomu dítěti určeno svým způsobem místo té společnosti.
skrze tady vlastně ten úřad. A tak je zajímavý fakt, že slovo, které označuje jméno v češtině, teda mým, se překládá, se velmi podobá tomu, jak se vyslovuje slovo osud, mým. Je tam taky taková podobnost, takže tak to zajímavost, že to asi spolu souvisí. Každopádně funkce, za které je kun zodpovědný, tak je to spánek a sny, kvalita a jeho délka. Ještě, než to začnu rozebírat, ještě bych chtěla říct, že kun, šen a ko, tyhle tři duše jsou spolu hodně propojené. A ono to možná chvilku bude vypadat chaoticky, ale snad se vám to tak nějak jako pospuje, protože tohle nebylo zrovna nejjednodušší nějak poskládat. Každopádně jsme zpět. Spánek a sny. Tam to souvisí hlavně s tou výživou jater. Pokud játra jsou dobře vyživená, mají dostatek jinu a krve, tak ta duše chun je vlastně dobře ukotvená. A tím pádem spíme dobře, nebudíme se a nemáme hlavně nějaké šílené nebo sny nebo noční můry. Dále duševní aktivity, pohyb vnitřní a vnější. Tady to hodně souvisí právě s tou myslí, s tou duší chun, co si povíme dál. Rovnováha emocí, dále oči a zrak. To jste určitě se s Zdeňkem probírali, že vlastně oči jsou výhodem jater. Tím pádem proto chun vlastně ten vedne sídlí v očích a předává všechny impulzy, které se sbíráváme tomu císaři, teda naší mysli. A v noci právě odchází do jater, kde odpočívá. No, dále odvaha. A vlastně proto se orgán jater říká orgán rozhodnosti. To tam bude taky pak dále rozebráno. Plánování, životní směr a vztah s myslí, kontrola integrace. To za chvilku bude dávat smysl, když si probereme právě ten vztah. To jsem ještě chtěla uvést starý znak pro kun, který vlastně je hodně podobný, když tak nevypadá, ale vlastně takové to ten kruh s tím větším kruhem uprostřed znázorňuje vlastně hlavu zemřelého člověka. A tady ty dvě vlnovky jsou vlastně znázorněním toho výřivého pohybu směrem vzhůru. Takže to zase obsahuje něco takového úplně přirozeného nebo temného, jo, mrtvola. A to druhé vlastně ten pohyb jangový směrem vzhůru. Tady působení kun. Takhle si mimochodem můžete představit kun. Kun se teda skládá v skutečnosti ze tří duší, ale já jsem to tam už více neozabírala, já si myslím, že to stačí takto. A není tam ani pro takový velký rozdíl. Každopádně, kdy můžeme pozorovat to působení kun. Takže například v rámci dětské fantazie, to určitě víte, děti rádi tvoří, mají velmi bujnou fantazii, mají rádi takové jako krásné věci. Dále umělecká činnost, to je hodně spolu souvisí, nebo je to podobné. Zkrátka umělci říká se, že získávají tu inspiraci někde z hůry, kteří to tak prezentují. A vlastně pak i dále vlastně aplikují do těch svých dělů, to na obraz nebo do nějaké hudby, nějaký hudební text. Dále sny a náměsíčnost. To už jsem vlastně říkala, že pokud šen není dobře ukotven, v jádrech, tak vlastně máme takové divoké sny, můžeme být až náměsíční, to nám za chvilku taky začne zapadat. REM fáze, tam mám zmíněno, protože je i zajímavé, že během té REM fáze se nám oči pohybují ze strany na stranu velmi rychle. Což taky vlastně souvisí, že s tím já testuju s duší chun. Denní snění, to je zase spojeno s duší chun, tak se jedná o ten pohyb, to přicházení, odcházení, co si za chvilku vysvětlíme také, a koma rovněž. Spánek a sny, tady mám nějaké citáty, které to trošku můžu ještě objasnit. V noci během spánku se eterická duše vrací do jater. Jestliže není eterická duše klidná, člověk má spoustu snů. Další. Ve dne je eterická duše v očích a v noci v játrech. Když je v očích, vidíme, když je v játrech, tak snů.
rovnováze emocí, jsme tam taky měli, jsou-li jatra prázdná, objeví se strach, jsou-li přeplněná, objeví se děl. Zase, jestli si vybavíte nějak zhruba ten pentagram, nebo jestli ho znáte dobře, tak víte, že vlastně po játre je následuje oheň, nebo respektive srdce, kdy dřevo rodí oheň, tím pádem jsou-li přeplněná, tak ta energie vlastně jde směrem dál, směrem nahoru, kdy vlastně se přerodí vlastně ten oheň. A naopak, pokud jsou prázdná, tak tam té energie není dostatek a projevuje se to jako strach, vlastně tam přebytek té ledviné energie. Takže teď si probereme ten dlouho opěvovaný vztah kun a šed. A nejdřív se zase uvedeme citat. Mysl a eterická duše jsou jangové. Eterická duše následuje mysl, je-li mysl bezvědomí, eterická duše je pryč. Tak takhle třeba můžete vysvětlit právě to koma, co tam bylo umiňováno, nebo tu náměsíčnost. Zkrátka tam, kde se pohne kun, tam je šed a naopak jsou takhle spolu vlastně pospolu se pohybují. Kun přináší vlastně do našeho života aktivitu a šed, řád a integritu. Co to vlastně znamená? Vlastně šen je ten císař, je to duše, která vlastně zodpovídá za, řekněme, všechny duše v tom těle, vlastně jak vystupují na venek. A kun zase se podílí na té naší na aktivitě, na té inspiraci, na té vizi životní, co máme. A vlastně spolu se takhle kontrolují vzájemně. A proto se pohybu eterické duše taky říká přicházení a odcházení šen, protože se takhle následují. A kvalita kun závisí na hladkém objevu jaterní či, což je ekvivalentem volného přicházení a odcházení. Takže pokud vlastně víme, že energie jater je sama o sobě vzestupná, a to taky rovněž dává smysl ve vztahu játra a srdce, protože když si jako vybavíme už jenom lidské tělo, tak víme, že játra jsou níž než srdce a i v tom pentagramu vlastně játra předcházejí k tomu srdci. Tím pádem vlastně ta inspirace a ty vize stoupají směrem nahoru. A je teda důležité, aby kůl a šen byly v životě v rovnováze, protože nejsou-li v rovnováze, například pokud kůň je oslabený a šen je v nadbytku, tak nedostáváme dostatek vizí, nedostáváme dostatek kreativity, nějaké té životní vize toho našeho směřování a můžeme se stát až depresivní. A naopak, pokud kůň převažuje nad šen, tak tam není potřebná kontrola nebo řád nad tím, že vlastně tam přichází. Tohle se například hodně projevuje u umělců, kteří trpí třeba nemocma, nějakou psychickýma, například bipolární poruchou. Oni jsou takový, že mají sice velké nápady a všechno, ale zkrátka není tam ta kontrola. Často utíkají do takového světa drog nebo nějaké závislosti. Třetí duší je duše Ko a Ko sídlí vlastně v plici a jedná se o fyzický protějšek duše Ko. Je to jeho jinová polarita. Takže co to znamená? Vlastně říkali jsme si, že Kun pochází z nebe, je to jakási eterická duše, ta jangová polarita. Ko je vlastně naproti ní, je to něco, co pochází ze země, co je nám propůjčováno ze země pro život. A to vlastně vidíme i tady v tom znaku, jo, tu opačnou polaritu. Vlastně zase první znak znamená bílá, což znamená
hlavu samozřejmě, anebo taky se říká, že to je jakoby světlo vyrůstajícího měsíce. Takže je to něco, co v nás vyvolává asi pocit, že to nebude tak špatné. A ten druhý znak je zase duch, takže je to vlastně duše, která je té línové poháry, takové světlé. A duše vstupuje do těla předně po počítu. A jak jsem říkala, po smrti umírá s tělem a vrací se do země. Chun to zase má naopak tak, že ten vlastně z toho těla odchází a odplouvá. Zatímco duše Kho, tak když umírá, tak je přítomna vlastně s tím zemřeným tělem, pokud se vlastně nerozloží úplně nebo nerozpadne. Kho zodpovídá za naše biologické procesy nebo třeba vývoj plodu, jelikož má hodně velký vztah k esenci tím, o té už jsme si vlastně říkali, hlavně teda v tomto případě má kontrolu na tu esenci tím, na tou prenatální složkou. Proto se říká, že i plod je vlastně směsicí esence tím a té duše Kho. No a vlastně ta duše Kho je schopná vlastně z té esence vyrobit to lidské tělo, ona ho používá k tomu, aby vlastně došlo k tomu vývoji toho člověka. Dále se odpovídá za fyzický pohyb, naši koordinaci, nějaký balanc. A dává nám také schopnost cítit bolest nebo nějaké svědění, celkově nějaké pocity na tom těle. Jako když si i vybavíte zase nějaké stavy nebo aspekty tady těch orgánů, tak víme, že teda Kho je duše plic a plice souvisí s kůží. A kůže je vlastně největší orgán našeho těla a tvoří jakousi bariéru mezi námi a vnějším světem. A i skrze tu kůži nám právě dává schopnost pocítit určité nějaké pohyby zvířku. A jsou to vlastně taky naše přirozené instinkty. Je to něco, co vlastně mají i zvířátka, akorát, že my teda máme více vyvinutého duše na naši mysl, která vlastně kontroluje tady všechny ty duše. Tady mám takové jména. Ono totiž duší Kho je 7. Takže duše Kho jsou 3 a duší Kho je 7. Mám to tady tak nějak jako zvláštně přeložené, nevím, jestli je to úplně správné to překládat, ale tak myslím, že aspoň se pobavíte, když nechce. Takže první z těchto duší je polikající nebo likající zloděj a ten má na starost vlastně naše polikací reflexy a funkci trávy. Dále mrtvolný pes, tak ten nám vlastně umožňuje vnímání toho dotyku a upozorňuje nás na nějaké nebezpečí. To je takový ten pocit, jak třeba spíte a najednou se zbudíte, protože tušíte, že se na vás někdo dívá. Tak takové to, takový ten alarm vnitřní. Dále odstraňovač kýdy. Ten se zase stará o peristaltiku tlustost třeba nebo odchod stolice a má na starosti takový ten gut feeling. To se říká, že vlastně, když máte nějaké špatné tušení nebo prostě něco není ono, tak to cítíte v tom břiše a to je právě tady ten odstraňovač špíny, co vám asi dává nějaký signál, že něco není dobře. Dále, zapáchající plíce. Tak ten má zase na starost automatické dýchání a ších. Potom vrabčín, ten zase reprodukce a libido. Následuje žárověd, ten zase detoxikuje náš organismus od škodlivých látek a emocí. A nakonec skrytý šíp a ten útočí na to, co do organismu nepatří. To jsou například nějaké, může to být třeba rakoviné bujení, no, nějaké takové věci, co se tam tvoří a úplně tam nemá něco dělat. Tak tohle vlastně odstraňuje, nebo má za úkol odstranit ten skrytý šíp. Takhle si můžete představit ty duše Kho, jako já nevím, 7 banditů nebo 7 loupežníků. Je to proto, že oni jsou takový jako, neumí se socializovat, oni vlastně neví,
neznají takové ty pravidla té společnosti a neumí úplně následovat, jsou takový jako buřiči. Oni mají za úkolem obstarat ty naše instinkty, ty naše pudy a přesto hlavně je zkrátka. Oni potřebují nad sebou pevnou ruku právě toho, co se řešen, který je vlastně usměrný a řekne jim, co se může, co ne. A teď bych se možná vrátila někde hodně na začátku. Tady k tomuhle sloupečku. Tady tento sloupeček bylo názorně rozpoložení duší v rámci těla dítěte. A tady tenhle názorně rozpoložení duší v rámci těla dospělého. Když se podíváte, tak jsem se zmiňovala o tom, že vlastně chun a pko přichází do těla a nemůžeme je dále kultivovat. Takže mají stejné zastoupení jako tady, proporcionálně. A proč je teda šen tak malý a tady tak velký? No, je to proto, že vlastně my tu mysl během svého života kultivujeme. To už jsme se bavili vlastně v tom té posloupnosti s jen šen, šen. Vlastně na začátku je ten šen opravdu malý, není kultivovat. My nevíme, třeba miminka neví, že si mají zajít na záchod, tak zkrátka prostě ovládne ho už jako a vykoná, co je potřeba, nebo malé děti taky třeba nerozeznají, co je umělecké dílo, tak je zase ovládne šikun a oni vytvoří nějakou čmárenci na zdi. Já myslím si, že je to úplně nejkrásnější obrázek, co by jako vytvořili. No a postupem vlastně času, jak ten šen se vlastně kultivuje skrze tu společnost, skrze to školství, jak se učíme všechny ty programy a jak se co se dělá, tak to vlastně narůstá a začne ty šikun a pko ovládat. Samozřejmě, aby nezapomněla tady na vaše IRG, tak ty jsou vlastně, tím se teď vlastně dostane. To je intelekt a vůle, takže ty taky lze kultivovat. A ještě jsem chtěla vysvětlit tady tenhle znak. To je zase tradiční znak a znamená to vlastně, jak je to ten vztah toho šen a vůle. Jsou to vlastně, nahoře je deč, úplně ta část, potom jsou tam tři ústa, to jsou ty tři okýnka, a dole jsou dva šamani. To znázorně vlastně něco, kdy ti šamani se modlí vlastně těm nebesům a to přání bylo vyslyšeno. Takže je to vlastně zase jo, ten vztah k tomu, co ten, co přináší něco z té úry a vlastně té mysli, která jakoby, to umí zprostředkovat. Potom s tím okolím. Dále intelekt. Takže duše sídlí ve slezeně a odpovídá za naše přemýšlení, studium, memorování nebo koncentraci, produkci nápadů. Její zdraví závisí na kvalitě vlastně té naší poznatání či a krve, takže na tom, co my si můžeme vyrobit skrze tu správnou životosprávu. Je-li slezina silná, tak je naše myšlení čisté. Máme dobrou paměť, umíme se koncentrovat, plně studovat, vymýšlet nové nápady. No a samozřejmě, když slezina není, nebo její funkce není tak dostatečná, tak se děje opak, nemáme dobrou paměť, neumíme se koncentrovat, to asi pak ani plně nestudujeme, nepřichází nám žádné nové nápady. A kvalita vlastně paměti, zajímalo, tak ta nesouvisí úplně jenom s tou slezinou, ale taky se tam míchá vztah vlastně toho šen, vlastně našeho srdce a ledvy. Slezina jako taková sama o sobě má vlastně zodpovídá se spíš za krátkodobou paměť, za něco, co se opravdu pojí s tou intelektuální činností. Takže třeba v praxi někdo je takový, že vyniká ve svém oboru a umí zkrátka všechno, co se toho týče. Ale potom z dlouhodobého hlediska si třeba nezapamatuje, kdy má maminka na rozdětku. Takže ten má třeba velmi silný intelekt, ale už má slabší ledviny.
No. A ještě jsme se bavili vlastně o tom, že ty nové nápady přináší duši v Bohu. A proč je teda přináší vlastně duši z jakého důvodu? Je to proto, že záleží na povaze toho nápadu. Tady v tomhle smyslu jsou ty nápady spíše jako něco, co se pak váží k tomu intelektuálu, k tomu studiu. A duše chun, to jsou všemožné vize nebo naše nějaký životní směr, kde nás to jakoby posouvá. Takže tam je takový jenom rozdíl. Dále, a vlastně to je poslední duše džin, a to je naše vůle, která sídlí v hlubinách a dá se zase vyložit třemi způsoby. Buď jako paměť, to už jsem vlastně zmiňovala, že tam ta paměť funguje ještě za součinnosti šem a jí. Ta paměť, ta dlouhodobá na druhou stranu, protože jsem říkala, že jí intelekt zodpovídá za tu krátkodobou paměť, tak ta dlouhodobá paměť, vlastně ty ledviny a srdce, tak ty ledviny vlastně fungují jako nějaký takový plout, nějaké úložiště, které vlastně schraňuje všechno to, co jsme prožili v minulosti. A dále vůle, ta je zodpovědná za naše odhodlání, motivaci, nějaký drive, něčemu něco dotáhnout do konce. Proto většinou lidé, co mají silnou nebo pevnou vůli, mají taky silné ledviny. A vůle vlastně musí spolupracovat s tou myslí. Když vlastně ta mysl je zastřená, tak vůle může mít až třeba destruktivní charakter. Příklad zase můžou být děti, které teda to mají patologicky, ale je to z toho důvodu, že ještě nemají tak vyvinuté ty duše. A vlastně je to takové to, když se nějaké batole jako zapře a jako ne, já to nebudu dělat, ne. Takže oni jakoby nemají ještě vyvinutou tu mysl, aby to nějak racionálně jako předrali, že to je třeba jako špatné rozhodnutí, ale mají tam tu prvnou, že teda ne. A naopak zase, pokud člověk má jakoby vyvinutou dobře toho šera, má ho silného, ale slabou vůli, tak může mít nějaké jakoby svoje vize, ale zase třeba dotáhnout do konce nebo to uskutečnit. A u dospělých se to může ještě ta vůle, jak jsem říkala, že má člověk zastřenou mysl, ale silnou vůli, tak se to může projevit v tom, že třeba člověk vyhledává nějaké jako riskantní situace. Jo, když si jakoby racionálně neumí říct, že to je jako už třeba moc, ale stále má prostě takovou tu vůli, že teda jako já to udělám, to udělám. No a třetí význam je teda pojem vůči, co je jakoby pět mentálních aspektů a to jsou vlastně tady tyhle duše, ono to souvisí vlastně spolu se vším. Občas se to zaměňuje právě za to slovo vůše, jakoby těch pět duší. Teď bych se ráda přesunula na sedm emocí. Tady si můžeme prohlédnout teda, co nás čeká. Je tam už schrnuto vlastně takový ten patologický stav. Radost poškozuje srdce, to se vám asi nezdá. Je to myšleno jako přílišná radost, taková ta euforie. Takže se nelepíte. A tady bych vypíchla, jsou srovnány vlastně znaky tady těch všech emocí. A můžete si všimnout, že opravdu všechny ty emoce obsahují vlastně tady srdce. Takže to znamená to, co jsem vlastně říkala u těch útročí, že vlastně něco, ta emoce raší vlastně z toho srdce a všechny emoce ovlivňují naše srdce. Takže první máme radost, respektive šok, to tam taky patří. Může to být nějaké přílišné vzrušení nebo touha, nějaká přílišná stimulace skrze nějaké užívání drog, léku, nějakého toho přenáného konzumu dnešní společnosti, alkohol. Vlastně radost uvolňuje a zpomalečí, čímž ovlivňuje funkci srdce.
to srdce vlastně, když má člověk přidanou radost, tak ono se začne zvětšovat a toho začne příliš stimulovat. Samozřejmě všechno si představujete jako čínské slova pojetí, samozřejmě anatomicky se to tak neděje, aby on nedošlo k nerozumění. A to se může teda projevovat jako následující palpitace nebo nespalost, neklid nebo předráženost, upovídanost. A v případě šoku, například člověk dostane nějakou náhodnou zprávu, tak může dostat jenom migrénu, že ho to tak nějak jako zahrtí, že to nezvládne zpracovat. A nebo v případě třeba znáte případy, nebo aspoň z televize, doufám, že ne osobně, ale že vlastně, když se člověk začne až přehnaně smát, když má zkrátka záchvat smíchu, tak může dojít i k tomu, že dostane srdeční zástavu. Takže tady je vlastně ten viditelný ten vztah, co jsme měli v té tabulce na začátku, že vlastně si náleží smích. A dále k srdci vlastně patří rovněž pojem L, který souvisí vlastně s čistou radostí. To je například u dětí. Tam vlastně mám pod tím hned srovnané tady ty dvě emoce, řekněme. Když je vlastně nějaké vzrušení, euforie, nějaká jako zábava, taková jako něco, co už jakoby přehnané. Ale to L je vlastně nějaký jako stav čisté spokojenosti, něco, jo, co vychází z našeho vnitra a to nemá špatný vliv na zdraví. Tady vlastně to je ten ideál, kterého by každý chtěl dosáhnout, ale to vlastně ší je vlastně jakoby hra na tohle. Není to, to ta pravá čistá radost, která vychází z toho vnitra. A otázka je, jestli to ještě umíme si navodit, když už jakoby jsme se zbavili nějakým způsobem toho věšena, přešli jsme vlastně do toho těšena, do toho ega. Ještě vám tady můžu říct nějaký příběh, já doufám, že to musí na tady čas. No, jenom příběh teda řeknu z nějakým jeden, když tak se pak tomu vrátím, kdy přehnaná radost škodí. Tak byl jednou úředník čínský, který teda, nebo kandidát na úřednické zkoušky, v té určitě většině bylo populární tady skládat ty úřednické zkoušky a vypracovávat se vlastně v tom žebříčku, když a když a když, až jste byli v tom císařském odboru. Bylo to velmi kompetitivní záležitost. Takže jeden takhle kandidát na úřednické zkoušky měl už manželku a teď jako on stále chodil k těm zkouškám, chodil tam už snad tam byl 10krát a stále se mu nedařilo se dostat blíž. No a jeho tchán stále jako nadával, jak je to budíš ničemu, že teda jako co s tomu jít celý tým, jako nezabezpečíš tu životě, co s ní bude. No tak on měl jako strašný, s něho strašný strach z toho tchána. No a jednou se stalo to, že teda nevím, u kolika to už teda ty zkoušky konečně udělal, protože ta jeho žena potom velmi podporovala a starala se o ní. A on v té chvíli, co vlastně konečně ty zkoušky složil, tak se najednou zbláznil. On se dostal do takové euforie té radosti, že to propuklo vlastně až nějaké jako pobláznění. A teď jako přišel domů a furt jako vyvolal, že tyjo, jak jsem to zvládl, já to mám. A teď ta jeho žena jako nevěděla, co s ním má dělat, protože takhle už bláznil několik dnů a říká si, co teď dělá jako s tím svým manželem. Tak povolal nějakou lékaře a ten říkal, no, prosím vás, za čeho se vás váš manžel nejvíc bojí? Jako potřebujeme přijít na to, čeho se nejvíc bojí. No to já vím, čeho se nejvíc bojí, no mého tchána. Tak proč to nezavolala? No tak zavolejte tchána. Tak zavolal tchána a manžel viděl tchána, dostal packu a byl nevylečen. Dostal takový strach, že vlastně ten strach před tu emoci v té radosti. Takže i tohle, jakoby, tohle je taky možnost, jakým se léčilo ve staré Číně, jo? Že se jakoby přebíjela emoci v rámci toho cyklu těch pěti prvků. Dále vztek, tam se taky řadí podrážděnost nebo potlačený hněv, zuřivost, neklid, nějaká zahořklost, frustrace nebo rozhořčenost a tak dále. Těho emocí je vždycky více, protože ti Číňané to tak jako stroze prostě řekli vztek, ale samozřejmě ve skutečnosti tam může spadat víc. A pokud emoce podobného typu
trvají dlouhodobě, mohou poškodit játra. A tuto emoci jako jedinou, asi jako jedinou, jde odložit na jindy. Když si vezmete, tak ty játra jsou vlastně něco jako odpadkový koš. Jo? Třeba když dostanete strach, a ne, tak to nemůžete jen tak jako si říct, ne, teď se nebudu bát, přijdu domů a pak se budu bát. Ale játra takhle fungují, to prostě, když se naštvete, tak si řeknete, dobrý, tak já to teda jako spolupnu, já to teď neprojedím a přijete domů a třeba se vykřičíte. Ale ten odpadkový koš, musíte si vědomit, že ten odpadkový koš stejně jednou bude tam se vynést. Takže asi je lepší ho vynášet průběžně, než ho nechat jako přetést nebo nějakým způsobem, aby se sám vysypal. A teda původ toho vzteku, buď to přichází ze stagnace jaterní či a krve, kdy vlastně se děje, když jsou emoce zatlačovány vnitřně. A u žen to může, zejména u žen, může se to stát mužům, ale zejména u žen, to vlastně vyrůstí vlastně tu, až tu stagnaci ve krve, která může způsobit i menstruační bolesti. A potom vzestup jaterního jáhu či ohně, tak to je zase situace, kdy je ten vztek projeven a kdy vlastně se projevuje ta jaterní vzestupná povaha. Jo, kdy vlastně na takhle vyběhne ta energie nahoru do hlavy, zčervená na obličej, jo, tam vlastně mám uvedeno ty příznaky. Takže zejména ty projevy jsou v oblasti hlavy nebo krku, což vidíme, že hlavní, to jsem tam i zvýraznila, je asi bolest hlavy. Dále můžou být závratě nebo tinnitus, zvonění v uších, zatulený krk nebo zarubnutý obličej, kůže krku, zarubnutý oči, žízeň, hořkost ústek, bolesti žaludku až zvracení. Tam vlastně játra napadají slezinu. To je to, co jsem říkala na začátku, ten příklad těch stromů s tou horou. Jo, když vlastně je převaha těch stromů nad tou zeměnou. Samozřejmě ty emoce poškozují více orgánů. Jo? Není to jakoby, že vyloženě vztek poškodí játra, ale samozřejmě tam jsou často jakoby více a všechno se to propoje v rámci těch pěti prvků, ale takhle nám to pro tuhle přednášku stačí, jenom abyste si to uměli nějak představit. A dále konkrétní psychické problémy, které může působit vlastně jako ten nadbytek nebo nedostatek těch játr, tak třeba podrážděnost nebo taky frustrace, spadné rozčílení, nedostatek toho jinu nebo krve, cokoliv. Jsou takové ty stavy jako už na mě nebo na mě, jo, takové to jako už ne. A nebo nadbytek, kdy jsme na pokraji takového výbuchu emocionálního. Nemusí to být vyloženě výbuch vzteku, může to být třeba i takový ten jako pocit, že jako za chvilku se jako fakt už rozbrečím, už jako ještě do mě něco přidáš a už to nedám. A dále deprese, to je vlastně nedostatek pohybu dušeku. To je to, co, o čem už jsme zhruba mluvili. Vlastně to přicházení, odcházení dušeku v rámci vztahu všem. Když je nedostatek pohybu dušeku, nechodí k nám vlastně ta inspirace, ta vize, tak můžeme se dostat do deprese, protože nevíme, kam vlastně v životě směřujeme a stáváme se jakoby ztracenými. No a protiklad tomu je manická porucha nebo bipolární porucha, to je zase nadměrný pohyb v té dušeku. To je zase, když máme tolik podnětů, které k nám chodí a my nedokážeme ani za Boha zpracovat, jsme takový jako stále rozluštění nebo takový jako roztěkaní, nemůžeme se skoncentrovat. Další emoce, smutek a zklíčenost. Tam může být taky zármutek, nebo prost, žál, bolest, melancholie. Dlouhodobý smutek primárně oslabuje či plic, či postupně ubývá a zpomaluje se. To je vlastně, když jsme smutní, tak jak se většinou projevuje. Většinou jsme tak jako někde uschoulení, takové ústavy a tak jako
tím, už tím pohybem si vlastně chráníme tu naši zbylou, co nám ještě zbývá, co nám ještě jakoby neubyla, neodešla z toho těla, tak jakoby je dobré, vlastně říká se, že je i dobré během smutku vlastně nechat projevit, nechat si ten čas, abychom zase jakoby tu či nabrali zpátky. A cítíme se, ano, tak uzavření do sebe negativně až depresivně. A příznaky můžou být zkrácený dech nebo únava, to právě z toho ubytku, či nějaká slabost, nepohody na hrudi, ubytek psychických sil až deprese. Tam to souvisí zase s nedostatečností dušeku, když není dostatečná výživa, protože plíce jsou vlastně takovým tím hlavním orgánem, který zodpovídá za objem či těla. A jsou-li smutné a nejsou důchodné, jak by měly, tak vlastně všechny orgány nejsou dostatečně zásobované do či krví, co by měly. Tím pádem nám prostě nedochází tam, kde by měla a třeba dušeku nemusí být utopená. A dále taky pláč. To tam ještě potom ten pláč může ovlivňovat i ledviny, protože ledviny zase zodpovídají za všechny tekutiny v těle. A slzy jsou taky svým způsobem tekutina, že? No a vlastně pokud se tam ty tekutiny zadržou hodně dlouhou dobu, nejsou projevené, tak ty ledviny se taky oslabují tím, že to stále zadržou a nemůžou to jakoby přenutit nebo nějakým způsobem transportovat. Ještě tady ten znak. To je vlastně ta sklíčenost. A ono to vlastně dobře nevidět, ale tam ten vrchní prvek, to je vlastně hlava, pod tím je srdce a ten poslední, ten spodní, jakoby šourace, nebo tak jako. Takže jako je to takhle jako takový jako smutný nějaký člověk, který se takhle jako nějak pomýtá okolo, neví, co se sebou. Dále přemítání nebo obavy, taky tam patří myšlení, zvažování. Obavy a přemítání jsou vlastně nejčastější příčinou onemocnění dnešní moderní společnosti. Vlastně jsme vystavováni velkému emočnímu stresu, velkému tlaku, kdy jsme nuceni pracovat pod stresem a ve spěchu, nebo řešíme hodně vztahové problémy a vlastně neustále tak nějak jako uvažujeme nad minulostí a nad tím životem, místo toho, abychom ho třeba více žili. Myslím, že to je takový jako největší problém. A slezina jako orgán zodpovídá za myšlení a intelektuální činnost. A přílišné přemítání vlastně za úzkoryčí sleziny, která pak ztrácí svou přirozenou schopnost přeměny a přepravy a dochází k stagnaci, což samozřejmě potom ovlivňuje funkci té sleziny. A za přemítání rovněž může přílišná mentální aktivita. I za to se považuje i třeba přílišné studium. Takže tohle je taky takový jako syndrom studující. Slabá slezina. A přemítání dochází elementální sousto, živit velké a těžké. Nestrávené události a prožitky jsou skladovány na takzvaném žlutém nápoji. To je vlastně oblast solar plexu, nebo jo, zkrátka tady to břicho, kde vlastně přichází před to císaře veškeré tady ty jakoby, problémy, nevyřešené problémy, které čekají vlastně na tu audienci, aby ten císař konečně nějakým způsobem rozřešil. A když je rozřeší, tak my se konečně těho pustíme, už nad tím přestaneme uvažovat. A tady s tímhle třeba i souvisí to, že když se vrátím ještě zpět k těm uším cho, tak oni vlastně kromě toho, že mají na starost ty naše půdy, ty naše instinkty, tak vlastně ono i uklízí ty emoce do těch příslušných orgánů, tam kam patří. Takže si představte nějakých 7 takových babinků pobývá v těle a takhle každý den poctivě tam si řazují, a takže tady hněv, ten bude dělat, tady tohle bude zastán. No a oni to takhle poctivě dělají každý den, že když člověk si prostě někde jako uleví nebo nějakým způsobem nevyjádří, nějak se to
zpracuje, tak ty orgány se postupně tak jako přeplní, že už to nemá kam jít. Tím pádem ti duše si řeknou, no tak co teď, no tak to dáme k císaři prostě, no tak uvidíme, co nám to řekne. Takže oni začnou brát všechny ty emoce, co už se nevejdou nikde, a dávají vlastně ty císarovi před dveře. No a takhle vznikají třeba ranní pesima. Jo, člověk se zbudí a ten hermus nevím, kdo dojí všechno v té hlavě, ježišmarja. Tohle se stalo vlastně a tohle já jako žiju, jo, a prostě je z toho jako strašně depresivní. A neví, co s tím má dělat. A pokud si to nějak jako nezačne řešit, tak to může dojít až k tomu, že vlastně ty duše pchou se vzbouří. Oni totiž, jak jsem říkala, oni jsou područí toho císaře, tak si říct, oni je musí nějaký způsob usměrňovat. Tak oni se zbouří a vlastně můžou tomu člověku instinktivně začít našeptávat takové až jako takové ty sebepoškozovací nebo sebevražedné myšlenky, jo, aby člověk jakoby to ukončil, protože už to nemá kudy kde sobě střádat. Takže zpátky přemítání ke slezině. Příznaky, které mohou souviset právě s tou oslabenou slezinou, s tou oslabenou funkcí, jsou povrchové dýchání nebo napětí v trapezech a ramenou, to určitě všichni znají. To povrchové dýchání tam je určitě důležité a myslím, že to je hodně populární v dnešní době, takové nějaké dechové cvičení, které umí zase zharmonizovat a vlastně napravit ten oběhčí, aby tam nedocházelo k těm stagnacím. Dál stažený hrudník nebo časté vzdychání, takové to je jako člověk musí jako prorazit něco, co tam už jako dobře neobjímá, nějakou stagnaci. Palpitace, nespavost, zase souvisí s přemítáním nad něčím, před spaním. To nemůžu něco vyřešit, nespí. A dále nechutivu, nepohodlí v oblasti břicha nebo únava. Dále máme strach, takže tam řadíme chronický strach nebo náhlý nějaký základ strachu, úzkost. A vlastně strach je nejhlubší novou emocí a často je překrývá spoustu dalších emocí, což znamená, že vlastně on leží jakoby na spodí všeho. Jo, kdybychom, neříkám, že to je tak jenom se strachem, jsou tam ještě další dvě jiné emoce, ale kdybychom si takhle každého člověka vzali a rozebrali, jo, všechno, co ho trápí, tak vždycky tam jako bude ležet někde hodně hluboko nějaký strach. Buď to strach z opuštění, nebo strach z nějakého ublížení, nebo nějaký stud, který jako prožil někdy, buď to v dětství, nebo většinou to tak bývá v tom období dospívání a stáhne se to s ním vlastně až do toho dospělého věku. A vlastně strach svou podstatou oslabuje funkci ledvin a způsobuje oblesčí. To si můžete vybavit velmi dobře, když třeba hledáte telefon a vyčernete po té kapsa. To není. A telefon tečí, tak najednou vám to tak spadne ten kámen nebo to srdce do kalot. A teď jako hledáte ten telefon a pak ho najdete do té kapsa. Tak takhle si můžete vybavit oblesčí. A u dospělých způsobuje strach a chronická úzkost nedostatečné ledvin, což je zase kotva, chun a šep, takže zase to může narušit vlastně tady ten harmonický stav, co by tam měl být. Já to ještě jenom dopovím zbytek, co se týká k tomu strachu a potom už teda bude ta praktická část, takže si tak udělám něco prakticky. Takže ještě jsem chtěla zmínit, jo, tak jsem chronická úzkost, nedostatek jinou ledvin. Tam se vlastně děje to, že když se my vlastně vyžistíme, tak ta energie, jak klesne dolů, tak klesne s ní i ta jinová složka. Jinová složka je něco, jako představte si to jako nějaké zavlažování přirozené. A ono to vlastně klesne dolů a teď ty orgány, co jsou nahoře, jsou stále takovými jako obnaženými, jo, že a jak se to vlastně projeví, že srdce začne tak jako pálit, jo? Není tam něco, co by ho chladilo, ten oheň. Takže on začne pálit, začne jako bušit. Teď prý
více jsou obnažené, tak úplně se rozpláčuje, člověk se tak jako schovává, jako neví, jak, co má dělat. A takhle vlastně, to je vlastně ten problém toho, že ten jinlet je vlastně odejde pryč. A musí se tam zase zpátky navrátit, aby se tam obnovila ta rovnováha. No a jo, taky samozřejmě začneme přemítat, že jak z toho ven, jak se situace, co teď mám teda dělat, já tady drčím, je mi špatně. A můžeme třeba reagovat až agresivně, jo, to zase obnažit játra. Takže prostě musíme jako utéct, tak tady někomu nadám a prostě se zbalím a půjdu. A potom ten šok ještě, tady sice není, ale ten byl u té radosti, jestli si pamatujete. Ale občas se uvádí šok i vlastně v kontextu strachu, protože to s tím souvisí, můžeme dostat šok i v návaznosti na to, že se něčeho lekneme. No a ten je vlastně šok, si můžeme představit jako jako nějakou jamovou polaritu. Protože, jak jsem říkala, jinová polarita je vlastně ten strach a ten vlastně útočí jakoby více zevnitř než ten šok. Když si představíte strach, můžete mít i z nějakých jako vašich předtup, jo? Třeba někam jdete a říkáte si, že tady to zase bude, nebo to už jsem jednou zažila, to bude zase jako peklo, mám z toho strach. Takže je to vlastně něco, co vás ničí takhle vevnitř. Je to vlastně ještě o to více silnější emoce, než když to přichází zvenku. To je právě ten šok, to je ta jamová polarita, to je něco, co vás vyděsí zevnitř, zvenku. A pak má člověk i takové jako nepravidelné nebo nepředvídatelné reakce, kdy nevíme, co vlastně udělá, jestli jako stuhne a teď bude stát, anebo jako najednou začne bojovat a utíkat. Takže takhle se projevuje vlastně i panická ataka, že vlastně někteří lidé prostě jsou úplně paralyzovaní a jenom něco prožívají uvnitř. Jo, prostě neví, co se s nima děje a někteří jsou hodně jako agresivní a takový jako, že chtějí utíkat a že se schovávat. A vlastně ten šok je vlastně tady ten znak, zase je to tradiční znak, tady dole je vlastně kůň, je to jakoby významově splašený kůň, takže už taky je ten příběh vlastně zapsán v tom znaku. A jak se to teda může projevovat, vlastně ten strach osobní sledujeme jako noční pomočování, co je zejména typické u dětí, což asi maminky znají, a nebo schopnost udržet v stolici či u dospělých starších inkontinence. Dále uchabování dolních končetin, protože ledviny vlastně souvisí s koleny. Vidíte? Také palpitace, nespavost, zase noční pocení, že tam chybí jakoby nějaká ta chladící složka. Dočasná ztráta řeči vlastně v rámci toho šoku a ztráta vědomí v rámci šoku. Takže teď teda ta praktická část, tohle zábava, šest léčebných zvuků, které si spolu procvičíme. Takže tady nějaké takové obecné doporučení k tomu, jak to provádět, neprovádět. Zvuky se vyslovují ve vysokém tónu a hlas nestoupá ani neklesá. Tedy jo, držíte jakoby stejnou linku, abyste vytvořili tím tónem nějakou vibraci, která vlastně stimuluje na určitý orgán, kterému náleží. A slouží zejména teda k pročištění těch orgánů a v nich nakumulovat ty škodlivé, jako je nějaká špatná či nebo emoční zátěž. A cvičí se to tak 2x až 3x denně, alespoň po 24 opakování. Takže budete se na spolupracovat, doufám. Tak já se pokusím vždycky jako přednést ten tón, jak by měl být, a zkusíme si to zopakovat. Ať si to nacvičíte, že to jako správně říkáte a mimo to můžete takhle provádět. Takže první je zvuk pro srdce. Tady máte přepsáno, jak by se to mělo vyslovovat. Zní to asi jako takže tak, to je srdce. Postupujeme dál.
Tak já myslím, že to stačí, takhle jedna doma. Prosím, ještě tady jde jenom to srdce, jestli to opodíme. Určitě, určitě. Prosím. Ale nemám to tady, jestli tak vypsané. Ale když tak to mě podně, tak jsem psal, kde si myslíte. To tam mám taky? Jo. K tomu pak musíte nahrát nějaký podcast. Ještě zvukovou stopu přehodím. No. Tak, další je pro játra. To je takové jako nějaké přihláskované u. Zapěstní rýhu. Každý má jinak. Někdy
má i třeba jinší. Podle toho, jak se tady zabolíte, tak se najdem zapisní rybu a uměříme si takhle dva palce dolů. A nachází se mezi dvěma šlachama. Takže si namátáte ty šlachy, kdo může namátat tak za ten pěst a oni se mu ukážou. A mezi těma dvěma šlachama je vlastně bod nejkon. Taky můžete masírovat, když potřebujete uvolnit hrudník nebo uklidnit srdce a tak. Nebo zharmonizovat i žaludek a slezinu. Je to fakt dobrý bod, když má člověk pocit na zvracení. I třeba kinetoza, když je vám špatně v autě nebo v jiném dopravním prostředku, tak nejkon. Taky za tu vlast je prostě sevření na hrudní, na hyperpalpitace, podráženost, nekryt. Oni se občas ty body tak nějak jako překrývají, protože tohle je bod, já to tam neuvádím, já moc nemám ráda ty kódy, on se to ještě označuje různými čísly a takhle. Tohle je vlastně bod dráhy perikardu, takže to dává smysl, protože to působí na srdce a ten předchozí byl bod srdce přímo. No, někteří říkají, že se upřednostňuje spíše nejdřív začínat s tím bodem perikardu, jakožto nějakým jakoby, ohraničením toho srdce. A až když nezabírá nic z bodu na dráze perikardu, tak pak až stimulovat toho císaře to srdce. Ale každý má jiný jakoby, k tomu přístup, takže nemusíte se toho bát, že byste se nějak zvýšili, to určitě. A ještě, pokud tam někdo nemá dvě šlachy, to taky se může stát, že jo? Tam jedna šlacha může chybět, tak je to vždycky jakoby směrem nic k té Marikové straně. Dále, pod Jomčen, to je vlastně překlad do pryštících brane. A tenhle si takhle najdete na noze, to vám teda asi neukážu, ale myslím, že ten model to ukazuje detailně. Takže ten můžete používat. Použila se jako ve starší k obnově vědomí, tak umíte se si představit, že vám tady obyčne jako, tak asi by to zbudilo i mrtvého. Ale v dnešní době se to tak jako nepoužívá, že by někdo nám přišel bez vědomí, tak na to máme zapomněli. Ale jinak stahuje do nadbytek, vlastně, když máme právě ten zeskupětelný rám, když se hodně naštelné, tak si můžeme začít takhle jako masírovat kosti a ohledky si. Taky ty bolesti v hlavě, co s tím souvisí, nějaké závratě. Taky doplňuje ledviny a srdce, co zase souvisí s tou pamětí, takže podpore paměť a teda eliminuje zapomnětlivost, nebo podporuje vlastně spánek. Dalším bodem je Tchaj Chung, ten je jeden z těch hodně velmi populárních bodů, velké vzednutí. A ten se právě používá, vlastně, když je člověk i hodně ve stresu, vlastně rozhýbá jaterní či, která, když to už jsme si říkali, když je vlastně zastagnovaná, se správně nehýbe, třeba neprojevená agrese, tak máme depresi, frustraci, nějakou náladovost, některé problémy, PMS, takže s tímhle to má péču. Taky ponoře jaterní a zase přicholosti hlavy, když se naštveme nebo máme závratě křeče. A prospívá hlavě a očím. Zase očím, protože se jedná o játra. Zase játra vyhodem po oči. Takže když máme rozmazané vidění nebo nějaké začervenalé, ale opět bolestivé oči. Další bod, Shangjun, střed hrudi. Tak ten vypadá jako, že je těžké lokalizovat, ale ve směsi je opravdu ve středu hrudi, asi nějak na úrovni mezi prstníma hradebkama. Umožňuje se to samozřejmě hledat, jako je ten bod, protože ty prstní hradebky mají často jinou pozici. Takže zhruba, nebo si můžete odpočítat nějaké po mezi žebrní, ale zkrátka tady, na tom sternu, na té hrudní kosti. A to vizuje vlastně či hrudi, má vztah k srdci a plíci, jelikož je to lokální bod, tady máme srdce a plíce. Takže dáme tu restagnaci či hrudní, která se zvýšení jistý nebo vyšnost. Nejsme schopni mluvit a taky pomáhá se stopit či plic a žaludku. Zase navzal zvracení, když se na hrudi, ale pokud na navzal zvracení, to by fakt vypíchla ten nejpůl, který je mnohem lepší.
poslední Jitchan je vlastně sál nebo dvorana dojmu, což souvisí s tou lokalizací. Je to takhle mezi obočím zkrátka, jak se říká, že třetí oko, někdo to tak nazývá, tu oblast. Ten uklidně ducha, nebo úzkosti a změrně taky bolest, frontální bolest, že hlavně teda tady na čele, v zádratě. A můžu říct, že tady s tím bodem mám takovou dobrou zkušenost, snad to nebezní jako hodně morbidně, ale třeba moje umírající babička, já jsem ji hodně tady tenhle bod vlastně masírovala a ona vlastně, když umírala, tak hodně byla taková neklidná a zkrátka ji všechno bolelo a tady tohle je opravdu uklidňovalo, že až i děda se jako díval, že co ji jako dělá, že říkala, že to není možná, ona se nemohla uklidnit za celou dobu a teď si přišla, zvíte, že až na čelo a ona normálně jako nic neříká, nedělá, nebrečí, takže tenhle fakt je super. A poslední část vlastně je vdunky. Tady jsou takové doporučení, co si můžete doma takhle sami uvařit. Jsou to všechno dostupné věci víceméně, aspoň teda, když ne v obchodě, tak na internetu určitě. Takže první můžete si takhle zkombinovat třeba chryzantému a postupně čínskou, nebo goji se tomu říká. To je hodně tradiční kombinace a hodně uklidňuje a vyživuje oči, kterýkož mají chladnou povahu, tyto blinky. Takže je hodně dobrá v leši, takhle pomůže vlastně na sklízení. A taky pomáhá teda sklidnit nějak to zostřené vidění nebo suprodávané oči, protože učinkují tím pádem na játra. Růžová poupátka, tak ty mám třeba dneska já tady hrnečku a ty vlastně rozpohybují či a krev, regulují menstruaci a nebo taky premenstruální syndrom, takže tyhle mě doporučuju, to také mám. A potom máme čínské dace, fontal, otázal, takže to říká. A ústrovnici čínskou zase v kombinaci zase úplně ruka, použiju či a krev. A poslední, to je podle mě takové jako trochu výzva sehnat tady, myslím si, že to asi nesvěžené tam, že toto způsob dračí oko, sušený longan. Když nesušený, tak aspoň normálně jako čerstvý. A to je vlastně taky úplně rukavý život krev. Že si to smazal jedoucí vodou? Jo, normálně si to všechno takhle jako odhadem, nemusíte přesně počítávat, prostě pár květů, pár ty kustovnice a zajedete takhle budou. Asi jak je tady na tom obrázku, právě když jsem to dal. Tady jsou teda ještě cibulky lilie, ale ty se u nás nedají sehnat a ty se taky právě používají tady těch účelů. Já jsem to hledala, jestli byste to sehnali, ale no. A to je asi děkuju za pozornost, že jste dneska přišli, jsem se vám děkuju. Děkujeme Natálii a klidně ještě můžete využít toho prostoru, můžete dát nějaké dotazy. Myslím si, že to byla zajímavá přednáška a jestli vás něco zajímá, tak se můžete teď využít toho vaše prezentace. Já se zeptám, děkuju, pěkná přednáška. Jak jsme slyšeli nějaký zvuky, to jsem netušil, že v čínské tradici vědické to známe od podozbíče, tam se to nemá krát a jsou to takové, to jsem si dělá hodně známé. Ale teda musím říct, že to jsem netušil, že Čínek se s tím takhle pracuje. Tak se chci k tomu ještě zeptat, jestli je to teda, kromě tady těch několik, co jsem viděl, jestli to přímo nějaký rozpracovaný systém ve větších detailech, jestli se to třeba nějak skládá do nějakých jako slabých slov, a jestli nám to může tomu něco říct. Myslím si, že to úplně takhle nefunguje asi jak v té Indii, že by z toho dělali přímo nějaké ty mastery, jak jste říkal, nebo něco tady v tom smyslu, spíš je to opravdu o těch zvucích a o té harmonizaci a právě, jak jsem říkala, tak oni to hodně spojují právě s tím pohybem, což jsem vám tady jako nepředvedla, ale tradičně se právě i ta sestava, já vám to tam, vy jste vzpomíná hodil, je tam název právě té sestavy, je to překlad těch šest zvuků a to je přímo vlastně, o tom jsou i knihy napsané, jo, jako přímo, jak se právě máte pohybovat, tom, to, co produzujete ten zvuk. Takže asi takhle bych na to odpověděla, aby se to...
dotaz na Tavíš. Myslíte, jak to má na tý? Aha, jo, určitě. Ježiš, počkejte, já vám to dám nějaký. Jo. Když tak můžete si tady, z čeho jsem jako vyčerpala, ale řeknu vám rovnou, že to jsou trošku, je to trošku náročnější čtení, je to fakt, asi musíte něco jako znát o řečnické medicíně, abyste to úplně rozuměl, ale myslím si, že není na škodu, když to zkusíte, když prostě si to prolistujete, podíváte se, jo, a jo. Myslím, že některé ty díla toho Mačevči jsou v češtině, ta praxe, že? Tady, jo, tady ta je i v češtině, to se nějak jmenuje praxe čínské medicíny, jo, překladu praxe čínské medicíny, a jo, tak tam je vždycky, je tam nějaká kapitola právě o těch emocích, a i tady v té praxi je ta kapitola, takže určitě se můžete na to podívat. Můžu rozmyslet ostatní. Ještě by mě zajímalo, jak když třeba je někdo, kterému tam přijde primární zkoušení, kterou už má teda možný nevyrovnanost, je nějaký specifický přístup, jak se v té praxi k tomu přistupuje, jestli se začíná třeba nějaký jako diagnostikou se primární se začíná, to postupuje, že to je přece takový segment speciální nemocí. To je zajímavý dotaz, protože ono, já teď vlastně občas vypomáhám na klinice čínské medicíny tady vlastně v Olomouci, tam jsou čínští lékaři a je právě zajímavé pozorovat ten rozdíl, jak oni vlastně přistupují tady k těmhle věcem, porovnání s tím, jak nás to učí tady západní doktoři prostě v Praze. My se to učíme tak, že vlastně k těm psychickým potížím se přistupuje skrze takzvané mimořádné dráhy. To jsou vlastně ještě dráhy nad rámec těch 12, které jako standardně jsou přistupovány tím orgánem. Ale to už je fakt takové jako vyšitý, já občas mám problém, jo. A ony ty mimořádné dráhy si vlastně vypůjčují body těch řádných dráh, těch 12. Takže přistupuje se většinou přes tady toto, ale člověk se musí ujistit, než se začne pracovat s těma mimořádnýma dráhama, jako o tom, že člověk má na to jako dost energie a je připraven jako zpracovávat určité problémy. Protože občas se může stát, to se právě děje u nás na klinice, že ti Číňani, a je to teda asi více přístup té klasické čínské medicíny, si doufám říct, protože u nás na té klinice vlastně ti lékaři jsou vychováváni v tom systému toho tradiční čínské medicíny, která vznikla vlastně po tom Mao Tse-tungu, vlastně jak se to tam zformovalo, ta nová nauka. Oni vlastně si to nějak vzali, nějak to zkompilovali, něco z toho vyhodili, něco tam nechali, uspůsobili si to vlastně tomu svému systému. No a vlastně ti naši doktoři úplně nějak ty emoce neřeší. Jo, že člověk tam přijde sice a je takový jako, že má očividně nějaký emoční problém, ale oni jako moc s ním nemluví, jo, spíš se jako zaměřují na tu práci. Neříkám, že to je špatný přístup, každý má jiný přístup a jim to taky funguje. Ale oni jako by ty pacienty asi nepřipraví na to, že to může mě z nich jako něco vylézt potom, jo, že teď právě chci se šéfem řešit, že by bylo fajn asi v tomhle jako by případě spolupracovat s nějakou psychoterapií, jo, to by nějak to propojit, protože se stává, že někteří jako pacienti dostávají to akupunkturu pravidelně a teď najednou jako začnou dostávat do nějakých stavů, kdy si se sebou není rádi. A oni potom jako, tak jako s tou nějak souhle, že tak já už na to akupunkturu nepřijdu, já přijdu až za dva týdny, jenže ono to je špatně. Ono jako něco se právě děje, něco se tam nastartovalo, ten proces právě ozdravný, jenže ten člověk, když to neví zpracovat, tak tam lékařům tomu třeba nevede, nebo neví úplně jak, tak potom se jakoby zase tomu zdaluje o tom výsledku, že z toho utíká a zase do toho struktury utíká, vstupuje. Takže ideální jakoby kombinace s nějakou psychoterapií, kdy se něco vytáhne na povrch a pak jde člověk a pak to s někým rozebere, někým si o tom povídá a prostě to vyřeší. Asi takové to povídá. Tam se běžně používá v tím standardním postupu těch duševních nemocí, je se jde se na tou akupunkturou, prostě třeba nějaký pedinky a tak. Přesně tak, přesně tak. A právě se jí doporučuje nějaké cvičení, aby se jako rozhýbala energie, že aby člověk, když už má nějaké takové stavy, aby prostě nebyl hodně ve stagnaci, aby hodně třeba neseděla, nepřemýšlela, ale aby chodil hodně ven,
jo, aby se jakoby obklopovalo věcma, co mu dělají dobře. Takže asi takové jako ty přístupy toho moderního mindfulness, jo, takové to, co se teď takhle propaguje. Takže všechno dohromady, bych řekla. Nějaké třeba dýchací sestavy, to taky něco? To taky je, určitě. Jsou dýchací cvičení v rámci čikungu, to jsme se taky třeba ve škole v Praze učili, takže to taky existuje. Člověk může vyhledat, určitě to někde najdete, nějaké vyloženě dýchací dechová cvičení. A kdyby vás to mě zajímalo, tak právě Vlasta, že Vlasta Krouba, ona... A to byl vlastně ten, kdo byl s námi na tai chi víkendu, tak to je Vlasta Krouba. No a on nás vlastně učí na škole, je náš doktor čikungu a on vlastně tady to všechno umí vyučovat, on všechny tady ty postupy zná, takže když tak na něho se třeba obrátí, to mi v tom odboru vyklíčí. Takže můžete ještě s námi jít asi možná na podzim a tady další tai chi víkend, kde bude být Vlasta Krouba a budeme pracovat i v téhle oblasti trošičku. Děkuji pro začátečníky, měli jsme tak začátečníky, my jsme tu měli zaměřeno na tai chi vlastně a dá se vlastně to přizpůsobit i na čikung a takže program je velmi takže jsme rádi, že budete s námi. Takže rád. Já jsem super, protože je to opak příjemný člověk a hodně tomu rozumíte, takže pak jako odporučuju, mám ho rád, to bude učitelný. Ještě nějaký problém? Ne, pohodně, já jsem tak dělal. Já jsem ještě čekal, teď si ostatní to můžeš chtěl. Vy chcete vypracovat. Ale ještě jste říkala, že tam vlastně nejsou žádný způsob, jaké si takové pohodlivé psychologické tím vlastně se tedy nešlo. Já si myslím, že se tím šlo mimo. Nevím, jak to možná bude dobře se zeptat právě té slečny, co bude následovat, jak oni k tomu přistupují v té škole, protože já můžu říct zkušenost, že jakoby z toho školského systému v Číně, já můžu jenom reparovat, co nám učí tady. A tím, že naše škola se právě více přichází k tomu klasickému přístupu, jo, v té klasické čínské medicíně vlastně zřejmě, jak se to bylo doma, co to měli, že to nebylo nějakým způsobem, uspořádali mi nějakou celku, který se předával v rámci univerzity, to byly prostě rodiny, kde se tady to řemeslo dědilo, že ze syna, jo, vedle byla přes ty pokolení, takže je to zajímavý dotaz možná spíš pro tu kolegy, že jak jakoby to teď dělají, ale co jakoby jsem vypozorovala já tam z té kliniky, tak nepřijde mi, že by se jako o to nějak moc zajímali, že často třeba i pacienti jako si pak na recepci, tak panu to jsem tak nějak nic neprobrala, tak nebojte, příště to s váma víc proberem, já se jako za vás přimluvím a zkusíme to rozebrat, co se tam vlastně do vás děje. Takže... Děkuji. Nevím, jestli to bude dobrý dotaz, ale západní medicína řeší psychické problémy jako psychofarmaky. Co si o to myslí východní medicína? Pomáhá to, nebo je to prostě jenom nějaká zástěrka? No, takhle, zase z té zkušenosti, co jsem tam už zažila, tak chodí tam lidé, kteří většinou právě jako chodí z toho důvodu, že jim mají pocit, že jim to nepomáhá, jo, tak proto tam právě přijdu, jo, že jako říkají jako, hele, já už jako moc těm do tomu nevěřím, já prostě nevím, co mám se sebou dělat, jo, že ty léky mi jako asi nějak nezabírají, nebo na začátku třeba zabírali, když už ne, jak se navyšují dávky. Takže oni ti doktoři nějak jako na ty lidi neapelují, že třeba se tetlo a teď jako udělám nějakou kontrolu, to je super. Oni většinou právě mají rádi kombinaci, jo? Že prostě ruku v ruce ta západní medicína z toho východní. Takže oni ty lidi jakoby radši během toho co užívají, ty zpátka. A potom třeba po čase ti lidi sami přijdou a ty možná jako snížit tu dávku, ne dobře. Jo? A teď ti doktoři dobře, protože oni mají západní vzdělání, tak oni to vlastně kombinují, takže oni jsou i lékaři celkově západní. Takže jako to kontrolují a říkají, tak dobře, tak třeba snižte, uvidíte, jak se budete cítit a třeba se tomu člověku fakt jako podaří to snížit na nějakou jinou dávku nebo úplně jako odstranit. Záleží samozřejmě na závažnosti, na vůli, na ten dřív a na všem, jo. Takže, děkuji. A určitě to vždycky stojí za zkoušku, tak to říkám. Já jsem si určitě myslel, že řeknete špatně, jenom fakt, že ta konkurence je překvapit. Je to tak, no. Teď
vlastně to je vlastně zase ten přístup té tradiční čínské medicíny, to, co tam vlastně teď předali té generaci mladé, co tam teď je. Oni hodně kombinují západní medicínu a východní. Opravdu třeba k jedné paní doktor, jedna paní doktorka, co tam tak je, tak ta si na to jako zvláště potrpí. Ona fakt jako chce, aby pacient donesl všechny zprávy, co má, a chce si to projít v klidu, aby viděla, jako, co tam jako našli na nějaké manageru nebo někde. A aby to mají porozuměla. A pak si to sama převede do té svoji jakoby výhodní důležitě a začne to řešit. Někdo nějaký poslední dotaz dál, prostor, jestli má někdo nic. Takže ještě jednou poděkujeme Natálii, která za přednášku.